To příprava, sehnali jsme jako sparring partnera do té přípravy. Hrali jsme s nima v baráži, takže ty vztahy tam nějaké máme a zase si vyzkoušet a vypadnout z toho tréninkového režimu. Každý takový tréninkový režim by měl být zakončený tím zápasem, tou hrou, abychom ty věci, které se snažíme praktikovat v tréninku, už se začínali vidět i v zápase. Tady toto ještě nechávám plynout na hráčích a já budu čekat, až ten kadr opravdu bude na extraligu 4-5, potom už ten čas na tady toto bude, na to vylaďování tady těch speciálních týmů. Jsme zvolili i tady tuto sestavu, která víceméně v úvozovkách by měla být k dispozici na extraligu.